Zdravíčko lidičky, tady je Johnny Prejurino a já vás vítám u další epizody Pokémon Go s Prájou. Dneska už je konečně venku nádherně, i když je zima, tak tam není taková zima. A my se spolu konečně půjdeme vydat a podívat se někam do světa. No a dneska máme připravených spoustu evolucí. Fakt to hodně moc. Já se na to hrozně moc těším, protože tam máme Machampa, Victreebela, Odishe. No a ještě prostě spoustu dalších věcí, popneme Lucky Egg, uděláme snad level 29, hej, to by jsme mohli. No a prozatím vyrazíme si někam dát snídaně. Aha boys, tak prej si nic nekoupím. No tak budeme muset najít někde po cestě nějaký obchod. Oh, jídlo! Já mám teďka chytal Eevee, 250 gram per catch of the day, jako taková Eevina, ta by se hodila, super. Hodím po ní míček, 30 sekund loading, hodím po ní druhý míček, bum. Aplikace Pokémon GO přestala reagovat nebo pracovat, něco takového. To je poprvé, co se mi to stalo. Naštěstí se naloadovala hnedka znova, takže je to v pohodě. No a už jsem to teda vymyslela. Skočíme se podívat do obchodíku. Tam si dáme nějaký cheeseburger nebo něco takového. A půjdeme se tam kouknout do hračkářství, protože si chci koupit Pokémon XY Evolution, nebo jak se to jmenuje, Trainer Box, který vůbec nikde není. Tak se na něj půjdeme podívat. Možná nějakou štětovku bych si mohl koupit. No a zatím teda jenom Eevee. Co bychom chtěli? Furt velkýho, když je potřebujeme, tak 900! Díka Wolfe, furt ti to závidím, toho Odishe. Doufám, že už toho máš v Alplumu. Slušně hlásím, že se nám tady spavla myš, kterou jsem ani nechytal, protože těch myš už máme fakt moc. No a jak jsem říkal, že teda vůbec nevím, kam půjdem, tak už víme, kam půjdem, protože v parku tam jsou dva Mystic Jimmy, které jsou všechny jenom na jedna, tak je tam hnedka půjdeme podpořit, ať máme Jimmy. Víte, jak to chodí. Dobrý den. Tam máte nějaké ty Pokémon kartičky. Tak, ty ale nepotřebuji, já potřebuji větší box. Takovou krabici velkou, je to hrozně moc pěkný, stojí to hodně peněz, ne? A měli jste to teda? A ještě nějaká šance, že to bude? Spíše ne, to se na to každý. Tak jo, děkuju. No, takže jste to slyšeli. Box nemáme. Mě by zajímalo, kdo jste mi ho vykoupil, protože to se nedá sehnat fakt vůbec nikde. Ale nebojte, my to pro vás seženeme a rozbalíme to, protože to bude úplně pecka. No, ale chytli jsme aspoň Poliwaga, takže aspoň něco. McDonaldu teda mají spoustu krabů, dokonce i Kingler tady byl, což je teda celkem zajímavé, ale 250 Kingler a jak jsem si objednával, tak jsem neměl ani čas na to se soustředit na házení míčku a útek. No, byl jsem se dívat do Datartu na nějakou kameru, že bych si koupil ještě jednu, že bych teda měl telefon, víš co, takhle kameru. Já se v tom ale vůbec nevyznám, ty vole. Tam taková kamera a maková kamera za 5000 a za 8 a za 10, no jako vyber si z toho. Protože jsem měl pro vás připravený 30-kilometrový vajca, který už se nám ale vylíhnuli, tak než já dojím, tak pojďme se skočit podívat do minulosti, jak to s těma vajcama dopadlo. A co z těchto desítek chci, tak to je snad úplně jasné, ne? Všichni víte, že chci Aerodactyla, proto tady mám mega Aerodactyla pro štěstí. No a pokud by tam byl třeba Dratini, nebo Chansey, nebo Scyther, tak bych se vůbec nezlobil. Chansey, Scyther a Onix, ti by se hodili, protože Candy do další generace na Steelixe, Blissey a Scizora. No já už to nebudu dál protahovat a pojďme si ty vajca teda rozkliknout. Takže první. Oh my god, Aerodactyl, pojď, co tam bude? No, Kabuto ale 21 Candy, 595, certainly caught my attention, no, tak Kabuto, ty se teda nepoved, Kabuto psu už máme, další vajco, držíme palce, pěsti, všechno, pojďme na to, no, Aerodactyl, come on, nebo ten Dratini, Eevee už tam nejsou, ty už přece odstranili z desítek, takže pojď, Aerodactyl! Není to Aerodactyl, ale je to Scyther! Aspoň máme dost candy. 73 candy je pecka.
Tady tenhle ten Scyther 1165, ale moveset úplně na nic. Steelwing a Night Slash, to snad nechceš úplně nikdy na Scythera, takže tenhle ten půjde asi na salámek. Akorát mu dáme Uprise ještě. Wonder Attack, který má Xyz. No to je krásné, ale ten moveset, kámo, to vůbec. No takhle vyvineme, nebo spíš vychodíme, třeba ještě jedno desítkový vajco, bude tam znova Scyther a máme Scizora. Tak a třetí, tady ho máme, tady už musí být ten Aerodactyl, já ho nemám kde jinak chytnout, prostě, ten není nikde. Pojď Aerodactyle, nedělej, Aerodactyl! Oh! Aerodactyl to není, ale Chansey! Máme 50 candy, takže jestli Blissey se bude vyvíjet jenom za 50 candy, což by mohla vzhledem tomu, že je to jenom jedna evoluce, tak bychom mohli mít i Blissey. Wonder, HP, no. Má teda krásných 307 životů, má Pound, ale nemá Hyper Beam, ale ten máme na druhé Chansey. Tak aspoň máme ten Pound. No super, takže máme Scythera připraveného do další generace, Chansey připraveného do další generace, a potom jednoho Kabuta. A na Aerodactyla nevím. Na Aerodactyla si budeme muset počkat. OK, takže zpátky už přítomnosti a doufám, že se vám ty vajce líbila. Úplně jako super, candy, jsme už připraveni na Gen 2, to je jasná věc. No a teďka rychle do toho gymu, než nám ho někdo zabere nebo třeba ukradne to volné místo, které tam je. Sotva, co jsme přišli do parku, tak se naše štěstí změnilo. A už tady nejsou samý holuby a samý myšáci, už tady je konečně něco pořádného. No začneme 2-kilometrovým vajcem, který se mi vylíhlo. Čekal jsem nějakého startera, ale bohužel tam byl zase Geodude. No já furt potřebuju ty Bulbasaury a ty Charmandry. Takže 2-kilometrový vajce jsou teďka pro mě jako takový nejdůležitější, protože z těch 5-kilometrových vajec chcou už asi jenom Porygona. No a tady v parku teda vyskočila hnedka Staryu, ta menší, já si to furt pletu. A potom Krabík a hnedka i Senchru, což je úplně super, tři takový neúplně pokémoni, kteří jsou na každém kroku, hlavně Senchru, teda já jsem na něho během svých cest s pokémonama moc štěstí neměl. No a další je nearby. Takže teďka jsme tady v parku kolem Futura a jestli chcete Senchrui, tak tady asi jsou. Do gymu jsme hnedka hodili našeho Flareona 200 a já teďka uvažuji, jestli má vůbec cenu dávat do těch gymů ty 2000 pokémony, protože stejně ty gymy padají jak hrušky. Teďka jak se to dobývá úplně extrémně rychle, tak se to mění. No a tady v tomhletom parku začala naše úplně první epizoda Pokémon Go s Prájou. A tam ten gym, který jsem teďka tam dohodil toho Pokémona, tak to byl první gym, který jsem snad kdy dobýval nebo expil. A jsme byli ještě s Honzou a s Tamčou. No musím říct, že byla to teda nádherná cesta. No, od první epizody, teďka tohle je myslím 33, jestli se nepletu, nebo 32. Jo, ušli jsme dlouhou cestu. Takže ještě jednou moc velké díky všem, co mě celou tady tuhletu cestu provázíte a co se na mě koukáte. No a tam ono to není vidět, ale tady je nějaký průstřel a to je teda další gymka, máme namířeno. Takže už jsme hnedka tady. To jsou tři super gymy zadarmo. No a já se teďka pojedu podívat asi do Komenského sadu, protože musíme zjistit, co tam je. Nikdo není schopný říct, co tam teďka po migraci je. Tak uvidíme. Jak jsem vycházel teda od parku, od toho dalšího gymu, tak tam byla docela zajímavá pecka. Byl tam 600 shelter, to je myslím asi největší shelter, kterého jsem našel zatím. Tak možná z toho bude nějaký zajímavý Cloyster zabiják na Dragonity, ale doufám, že bude mít Frostbread a Blizzard, jinak půjde asi na sušenky, no. Teďka je tady nearby Tentacool a Nidoran. Tentacoola už jsem hodně dlouho neviděl, tak možná bychom si ho mohli chytnout, že i když Tentacoolové jako Poison Moveset, Sludge Wave je sice dobrý, ale nevím, jestli může mít vůbec Tentacruel Hydropumpu. Tak, cesta nás zavedla zase tady do Black Lotusu, kde je prej nějaký lolkarský turnaj, to není nic pro nás. Ale Risha nám neudělala radost.
Ríšo, Ríšo, jak to, že není Trainer Box? Protože... Sledek teda tady tohohle... Výsledek této diskuze je, že na tebe tyto firmy hážou bobek. A, tak, už jsme se dostali k jádru pudla, takže my děkujeme, Trainer Box jsme desehnali. Spavnul se nám tady v centru, je tady hrozně moc Eevee, což je moc fajn, protože Eevee chcete prostě vždycky. Není jediný důvod, proč nechytat Eeviny. Spavnul se nám jedna 650, jako já už bych tak nejraději vyvíjel jenom 700, ale 650 se taky hodí. A hlavně jsme ale chytli Nidorana kluka, těch je v centru taky hrozně moc, jako nechápu, proč nejsou nikde jinde. No ale tak chytli jsme tady tak tři Nidorany kluky, z toho jeden byl 551. A je sice not likely, ale to nevadí, protože já už hlavně jdu po těch CPčkách. Fajn, super, 551 je bomba. No ale co je na tom úplně nejlepší? Já už mám tady tímhletím posledním catchem toho Nidorana, už mám myslím všechny candy na Nidokinga. Takže si ho dneska asi ještě uděláme. Budeme být krále. Jo, a ještě tady byl Seeking. Pack a Megahorn, 361. Ten Pokémon, jako to je fakt zbytečnost. Seeking a Fearow bych řekl, že jsou top 2 nejhorší Pokémoni jako v Pokémon GO. To už fakt, já nevím, to i Kakuna je lepší než ti dva. Ale ještě jedna věc, kterou tak pozoruju, že jak jsem začínal hrát a byl jsem tak 10, 12, 15, tak všude byl Drowsy, Jinx a tady tyhle ty prostě plevele. Tehdy to byl plevel. No a už se to tak nespavnuje. Jinx jedna se spavla dneska. Samozřejmě na ní ani neklikám, protože Jinx už mám až moc. No a Drowsy taky ho jsem viděl jenom jeden. Jako předtím, jak to byl plevel, který se spavnoval úplně všude jak myš, tak teďka Drowsy jenom jeden. No, jde vidět, že teda s těma spawnama hodně počachrovali. A my už jsme za chvilku tam na koncu, tam je nová radnice a tam už je Komenského sady. Tak se tam jdeme podívat a jdeme konečně zjistit, co tam teda je. Už jsme skoro tady a byl tu horsí. Já už nevím, co s těma koníkama dělat, oni ty sidry nejsou vůbec silný. Ale musíme sbírat ty candy. Generace 2, Kingdra už tady bude. A jak jsem říkal, tak já si myslím, že na tu Kingdru to bude chtít 150 candy, ne? 100, jak všichni říkají. A já mám těch candy 135, takže potřebujeme chytit ještě 5 horsíků. No. 4 s tím, že budeme transferovat. A my už jsme tady. Jej. Konečně už jsme se tady dostali. Já jsem fakt zvědavý, protože mě nikdo není schopný říct, co tady prostě je. Všichni, tam nic není. Nebo tam je Eevee Nest. No, Eevee Nest, to je takový docela zběsilý. A fakt jsem to nebyl ani schopný. Na internetu tam píšu, víte, co se spavnuje v Komenského. A nikdo ništ. Tak už máme jasno. Je tady Weedle Nest. mě ten babrák dokonce aj utekl. No, ale když se podívám, co je na nearby listu, tak je tady Tingler, Oddish, Venonat. Tak doufám, že to teda není Weedle Nest. Prvě, jo, tak celý park Weedle Nest. Všichni s bydrylamou. Bože, nech mě být. No, ale teďka se vší seriózností. Bylo by super, kdyby to bylo Oddish Nest, protože konečně bych si možná mohl chytit velkého Oddishe. Dneska jsme chytli jednoho a ten byl 200 mileage, že? Nidoran holka zleva, Nidoran kluk zprava. Ať mi tady zoubková víla přinese Aerodactyla. Úplně cože? Cože? Divoký Aerodactyl? Are you... What? No úplně masakr, jeden z posledních zápisů v Pokédexu, co mi chybí. A on tady tak divej Aerodactyl seděl na cestě. Tak to bylo úplně insane, teďka to je úplně insane. No a co vám řeknu, ten Aerodactyl vyskočil, prostě šup, já úplně, cože, to musím natočit. Klikám, že ho natáčej, teď zase 5, 4, 3, 2, 1 a ten Aerodactyl tam nebyl, on prostě zmiznul, jak zaplo nahrávání. Tak říkám, no tak to ne, já už jsem úplně začal bublat vevnitř, že taková nasranost.
ušel jsem pár kroků, on se teda vyskočil znova, takže úplně super. Boys, máme Aerodactyla a už bude skoro plnej Pokédex. Po dnešních evolucích nám bude fakt chybět jenom Dragonite, Venusaur a Charizard. No, takže úplně pecka. Jo, potom 2-kilometrový vajco, ve kterém byl Magikarp, což je taky úplně super, protože co jinýho, že jo? Holuba už nechcem, holuby tam vlastně ani nejsou. Caterpie třeba bychom nemuseli chtít. Takže Magikarp úplně super. Dokonce tady byl Oddish, zase další, no, jenomže ten byla zase 100 s mojím štěstím. A ten Nidoran kluk, který tam seděl, tak ten byl 560 above average, co měl excellent HP. Takže tohle to bude asi náš král dneska. Ej, já jsem úplně nejvíc šťastný. Máme Aerodactyla. Ej, vy si nedokážete představit, jak bych byl nasraný, kdyby mě utek. Bych normálně ten telefon po něm hodil. Takže Komenského sady teda zatím nádhera. Prostě ten Aerodactyl, z toho furt nemůžu. No a teďka se nám spavnul. Tady krásně uvody, malinký krásný Dratini, takže už nám chybí jenom 25 candy na Dragonite. S tím, že se tady spavl někde tu, se spavl Macho a hnedka potom Weedle, takže to je úplně fajn, protože na Weedlíky mám spoustu candy, ale nemám Weedláky, které bych mohl evolvovat, takže každý dobrý nový Weedle se hodí. A stala se tam taková zajímavá sranda, to možná tady někde prostřihnu do toho videa, hodím na Weedla Pokeball, mu se tak skočil na hlavu, jakože se chtěl odrazit, víš, že jsem ho nechytl, jenomže on mu potom se odrazil, spadl mu na ten roh, odrazil se ještě jednou a potom ho to chytlo, ne? Tak nevím, jestli mám hopíky nebo pokebaly, tak jako tak bylo to vtipný. No ale ten Dratini je úplně bomba, že by to tady byl třeba Dratini nest, to by byl úplně blázinec, hej. Víte, jak by ten park tady byl narvaný? Opět 50 lidí a každý, ty Dratini, co jíme? To je úplně nádhera, no. Kdybychom našli třeba ještě na random tady někde Dragonite, tak bych se vůbec nezlobil. Přímo po Pokestopu se nám spavla 700 EV, no konečně nějaká velká jivina, takže tu si taky vyvinem, budem doufat ve velkého tak 2000 vapíka. Potom se tady spavili dva Nidorani, kluk a děvče, oni se tady nějak vždycky spavnujou v párech, tak jak by to mělo být, takže jsme hnedka pochytali. No a spoustu výdláků, ale co se týče toho, co je tady zanést, tak fakt nevím, jako možná bych řekl, že Oddish, protože tady je tak všechno, i Ekansa jsem viděl nearby, Clefairy, ty tady byly vždycky, Nidorani taky, Venonati pochybuju, že je to nest, ale Oddishe jsem tady neviděl a teďka už jsem jakoby chytil jednoho, další je nearby, takže zkusíme ho najít, chytnout a jestli se teda objeví ještě další, tak to asi bude Oddish nest. No potom je tady jeden červený gym, tak po dlouhé době si půjdeme zase zafajtit. Je tam vapík, něco ohnivýho a potom Venusaur 2000. No. Tak to bude rychlovka. Tak toto je náš gym. Už jsme doma z parku, co je tam zanést, to bohužel nedokážu říct. Já bych řekl, že je tam úplně všechno teďka. Ono se může stát, že když jsou migrace, tak se ten nějaký určitý nest kompletně zruší. No doufejme, že to se nestalo, ale fakt nedokážu říct, co má v komeňáku teďka nest. No takže teďka přichází už ta chvíle, kdy se dostáváme k těm nejzajímavějším věcem a to jsou nové evoluce! Úplně nové zápisy do Pokédexu, Lucky Egg, všechno tady tohleto a hitneme ten level 29, to vám slibuju. Tak, ale ještě předtím, než se pustíme do Lucky Eggu a evoluování, tak tady musíme udělat jednu věc.
kdy můj miláček Nidoqueen 100% IV s pro mě nejlepším movesetem si zase zaslouží nové power-upy. 4500 astů, to zase bude palba. Ale budu to jenom dva, protože nemáme candy. Tak rychle, power-up. Jeden, 1988. 2000, je to tam. A 2023, ještě takové dva power-upy bude potřebovat doplná, možná i tři. Ale 2023, 100% IV, Nidoqueen, no náš miláček prostě. Pojďme na to, popneme ten lakiek. Šup, je to tam, 30 minut. No a jdeme vyvíjet. Omanyte, bohužel na něho furt nemáme ještě candy, tenhle ten bude obrovský. Taky Grimer, na kterýho šlapu candy, ale ještě takových 70 km budu muset ujít. Typovačka, ale bude to ještě dost. No a tady už je první prostě věc, na kterou jsem se neuvěřitelně těšil. Když jsem se vás ptal, jestli mám matchupa evolvovat nebo počkat toho svého 610, co jsem měl nejlepšího, tak jsem moc rád, že jste mi poradili, že mám čekat, protože já už jsem byl fakt hrozně nedočkavý, ale řekl jsem si, kvůli vám počkám, počkal jsem a podívejte se na to, jak se to vyplatilo. 817 matchup. To je úplně insane. A jestli tady tenhle ten borec nepůjde na 2000, tak já nevím už. 184 candy, no nebudeme kecat dál. Evolve matchup. Oh, a bude to nový zápis do Pokédexu, protože Machampa ještě nemáme. A konečně budeme mít nějaký perfektní tip, který bude moct sekat Snorlaxe, jak se mu zachce, protože jak všichni víte, normál typy, a to Snorlax je, mají weakness proti fighting typům, takže proto chceme Machampa, protože Snorlax, ty, budeš, dostaneš pořádně. Low kick a submission, ježišimaria, jaký my chceme moveset, cross chop tam myslím je, no fighting moveset tam musí být a myslím, že je to cross chop, 1342 mačoky, no submission je taky dobrý, ten má aspoň nádhernou animaci, ale pomé cross chop, a seismic toast, nebo co tam je? Já jsem se vůbec nepřipravil, nevím, jaké mám movesety, ale Machamp! Čtyřruký Goro, nebo Goro, jak se jmenoval z toho, z Mortal Kombat. Z registere tu Pokédex! What the fuck? Dobře, on teda je 2000. 2001 jako úplně bomba, obrovský Machamp. Ale ten moveset? Submission a bullet punch? Já jsem si ani nemyslel, že on tam má nějaký bullet punch. Tak tady tenhle ten klučina půjde do gymu. No aspoň je 2000 a nový zápis do Pokédexu. Machampe, fucking bullet punch, to si děláš prdel. No, ze strany tady vyvineme jednoho Drauzio 729, ten by mohl být tak 1500 hypno. A ta gen 2, co má vyjít, jo? Jak jsme se tady o tom bavili, o max CPčkách a takových věcech. Doufám, že ty max CPčka, co jsou teďka na netu, se ještě předělají. Protože když se nad tím zamyslíte, tak tam 70% všech Pokémonů bude absolutně nepoužitelných. Třeba takovej Sunslash nebo tak, ten jde třeba na nějaký skoro 2000 CPček, ale na levelu 28, jako já mám Sunslash 1000, jo. A tady tihleti Pokémoni, co tam jsou, že můžou mít max 1600 CP. Jako na levelu 28 budu běhat s 900 ani ne s Nýslem. No doufám, že se tady tohleto všechno změní. 1500 hypno teda. Confusion Shadow Ball, no tak na sušenky. A Level Sprout, boys, čekujte to. Wonder Ball Sprout, který má X atak, ten bude úplně super. A podívejte se, kolik mu furt ale chybí doplna, prostě jo, to je docela fungl. 271 candy. Já už fakt nechci čekat na většího banánovníčka, na většího Bell Sprouta, takže pojďme ho vyvinout, stejně když chytneme třeba nějakého super velkého Bell Sprouta, třeba 900, tak na něho budeme mít za půl candy znovu. Evolve, kámo, 723. Tam bych byl rád, kdyby Victory Bell měl teda Razor Leaf a Leaf Blade, nebo jak se jmenuje ten moveset, no prostě ty dva grás. Vypim Bell! 1120, Razor Leaf Power Whip, no takovýhle moveset by se mi taky hodil, ale ten ještě není konečný. Tak pojď! Come on! Victreebella jsme chytli snad v naší druhé epizodě 1310 divokého Victreebella na lurku a od té doby
jsem ho neviděl, takže za 29 dílů je tady toto náš první Week Treble. Ej, 1648, tak malej. Poison! Říkám, chtěl bych grass. Vypimbel grass. A Week Treble Acid Sludge Bomb. No nevím. No ale víte co, máme rovnou candy na to, abychom mohli udělat dalšího Week Treble. Takže jakmile chytneme nějakého většího než 700 Bellsprouta, tak uděláme dalšího Week Treble, který snad bude mít lepší moveset. Ale znáte to, Poison Trainer musí mít ty Poison movesety. OK, takže díky Week Treble. Půjdeme dál. Venonat 718, na něj se hrozně moc těším. Protože 718 je jeden z největších Venomotů, kterého jsem vůbec kdy chytil. Víte, že mám Venomota hrozně moc rád a Bugbite Bugbuzz. Držíme palce. 1350 Venomot Bugbite Bugbuzz. Pojď. Ej, 1354, takže jsem to typl dobře. A ten moveset? Hej, můžu dostat aspoň jeden dobrý moveset za dnešní evoluce. Confusion a Psychic. CPčka máš teda výborný, ale Confusion a Psychic. OK, tak jdeme dál. Eevee. Boys, Eevina. Vyvím už jenom Eeviny nad 700, tahle ta je 709, tak pojď, Vapiku. Vapik. Hej, co budeš? Vaporeon. Další Jolteon. Jolteone, co s tebou? Thundershock a Discharge, 1467, no. Víš co, to je takový úplně, tak mohl to být 1900 vapík, ale máme radši 1500 Jolteona. Nevadí, stane se, ani Thunder nemá, jo, mezi náma, další jako takový posek, smluv se tam. Odiš, 625, máme 200 candy, ale prostě, podívejte se, kolik mu chybí, to je hrozně moc. A tady budu čekat, dokud nechytím většího Odiše. Skoro 600 Magnemite. A teďka, všechny musety za dnešní evoluce se nepovedly, tak ty se musíš povíst. Magnemite, ty se musíš povíst. A bez keců dva lightning útoky a tak 1500. Thunder. Po 1600? Co? Bude 1600? 1305. Thundershock Magnet Bomb. Hej a dost. Toto už mě nebaví. Toto už mě fakt nebaví. Běž to pryč, Magnetone. Já jsem z toho úplně smutnej. A teďka si jdeme spravit náladu! Protože tady máme našeho 567 Nidorana, který půjde až na Nidokinga. To jsme snad chytli dneska v parku. A víte, že Nidoqueen a Nidoking mám hrozně moc rád. Takže pojď ke mně, hrozně mě potěšil jeden z vás, který mi poslal fotku svého Nidokinga a ten se jmenoval Prior King, to se mně hrozně líbilo. Tak doufám, že tady tenhle ten King bude teda úplně super, musí mít Earthquake a já chci, Poison Jab je lepší, ale já chci Fury Cutter. 1738, to není málo na Nidokinga a má nejlepší moveset, Poison Jab a Earthquake. No tak to je úplně nádhera. Konečně máme dobrý moveset. Vidíte to? Smazali jsme smůlu, poslali jsme jednoho smůlního Magnetona na sušenky. A hnedka je tady Nidoking s nejlepším movesetem. No tak ty jsi zlatoný. Tak, co tady máme dál? Jigglypuffa, protože jsem svého Wigglytuffa vypowerupoval až na 1800. Takže potřebujeme nějakého Jigglypuffa kolem 1200, ať to máme dobrý na expení. A Pounda Hyperbeam! Dobré, 1366, 185 HPček, tady vidíte, jak velký jsou to prasata ty Wigglytuffové. Ale Feint Attack za 12, Play Rough. Normal Fairy dostane Dark a Play Rough. A ohledně toho Poundu. V minulý epizodě jsem říkal, že Pound je nejlepší Quick Attack, co je teďka ve hře. A byla tam zajímavá odpověď, že Bubble je nejsilnější útok ve hře. No on je Bubble sice nejsilnější, co se týká čísla, že dává za 25. 1316 Fero, Steel Wing Drill Run. No tak jako Fero a Seeking, nejhorší dva Pokémoni v Pokémon GO. Bubble sice je nejsilnější útok ve hře za 25 damage, ale on je hrozně pomalej. Pound dává hrozně moc damage a je hrozně rychlej. Proto je to nejlepší útok v Pokémon GO.
a Bajde s nám hnedka po něm. Už jsem teda dovyvíjel všechny holuby, tak pojďme se podívat, jestli nám to dalo ten level 29 nebo ne. O, plus 42 tisíc expů, jenom? Ne, mám ještě 2 minuty lucky eggu. Kde vytáhnu 8 tisíc? Posledních 28 vteřin na lucky eggu, plus 1000 expů, chybí nám 6368 expů. Neono, never lucky! Dámy a pánové, já vám moc děkuju, že jste se dneska se mnou bavili a pokud se vám tady tahleta epizoda líbila, nezapomeňte tam nechat obrovský like a sdílet se svýma kámoškama a kámošima a nechat mi tady nějaký krásný koment, jak já vždycky říkám, čtu si je všechny. Bohužel nemám čas na ně odpovídat, protože kdybych odpovídal na každý koment, tak další epizoda by byla i za měsíc. Tak jako tak, jste úplně úžasní, já vám moc děkuju za vaši podporu, ať už je to na mojich facebookových stránkách, tu dám svůj Facebook, nebo na Instagramu, nebo kdekoliv jinde, kde mě followupujete, jste úplně fakt úžasní a já vám od srdce děkuju. A uvidíme se v další epizodě. Čau zatím.